S BT2, je to dobrý. Je to tak příště ho tu děláme jenom pro náš plán, no. To zjednoduše. Ale biatlon maraton zase rýmuje. Nebo rovnou lyžařskou padesátku. Potlačíš na SS? Alex, pěť rovnou. Vymyslel jsem druhou hru, ale to by nám asi Wargaminger už nepovolil. Ticho, to je konkurence. To je taková hra, že jako to by klidně i slyšet mohli. Tak říkej. Ači ne, je to úplně konkurence, jak budu ticho. Mě ten jen tak for fun zajímá. Jak seš nápadu vytvěl? Těch nápadů je několik, jo, ale to vám pak řeknu. A je to trošku spíš letence, no. No večer, jí dostáte, kurva. Hej, počujem si na toho týpka, jak se vznáší ve vzduchu. Že vás pozoru ze vzduchu. To nedáš, to můžeš jenom svůj tým, vole. A na co? No počkej, kdo to předtím startoval s tou Artinou? Arvin, jo? Nemáme Artinu, ale. Já vím. Jste pořadatel, nebo to máme odpočítávání času? 37 vystřelí. A kde je? 37. Tlačí 38. Chci dotlačit terč. 37 tlačí 38. Kde zítra začne? Já tlačím. Tak, aby se neposelal. Ten jestli pil, tak si, a vidí před sebou ty tanky dva, tak si říká, že nepil, tyhle, ne? Úplně stejný, prostě, jak to ještě na sebe zasvětlí. Hele, ten tank vedle mě má nějaký divný znak na sobě. Budeme se dělat. Červenou lupici tam má. A tak tu kromku můžeš vyměnit za opici. Aha, nějaká solikata. Tipo, tak až na tvůj, až do pana tvůj výstřel, jo? Jo, tak to ale Laura, nech to střídaní, aspoň než začne závod. Nevím, závodu nestříje, prosím tě, jo? Po závodu si stříje, jak chceš. No jo. Já vím, že se nudíš, ale za tu chvilku držíš. Ještě to nezačalo. No jo, aby si to nespletli, oni ten výstřel. Kluci. Tadyko, zabrzdí, vole, nebo si budeme blokovat, tak jdeme. No, to je výborný, tohle to opravdu. Zraňuje. Dovede, ten výstřel, to jsem zaspal jak svině. Co? Můžeš to slyšet. Kdo dovede? Tak on se zakraje, on si tam má pěknu. Já jsem rád, že vůbec jedu. Sorry. No tak to si posral. Jeden gol dolů. Když to gol doplácí, ne? Vypál. Ale ne to, ne, nechrumujte se tady přede mnou zase. Operátor, vole, ty jak vidíš šutr, tak tě to tam láká. Láká. A jaká písnička?
A Arvin a Dodo se na sebe tlačí, Arvin ho předjíždí. Arvin, Dodo bojují o první místo. Stejně nakonec vyhraje hezky, to je jasný. Arvin vítězí, druhé Michelin a Dodo třetí. A Dodo předjíždí Michelina. Ty vole, já tě zabiju operato, ty vole, opravdu. Jsi mě tam namrdal na šutr, vole, já ti... Operato, ty vole, se jdeme, ne? První míst. Já vím, že je přede mnou. Dodo dostřílel a jede. Dodo, kolik si netrefil? Ne, všechno ty zavadla. To je co do mě skrze, no. Já nevím, kolik jsem netrefil, no. Takže nic. Já si jednou nejsem teda jistý. Ne, tak to bude ještě zajímavý. Automatický zaměřování úplně k ničemu. No. Tak, tak. Jsem to teďka zkusil přes automatiku a ještě horší, vole. No to nic netrafíš v podstatě. No. A pak jdu dvě kola a uvidíme, no. Žák vede. Poči druhý. To máš tam volím, že tam mám 5 zásahů. Já mám 34 na sobě. Žák jede první, vůči za ním a Dodo se dotahuje. Žák má velký náskok. Žák se toho nebojí a jede. To jsem kecí. Slušný komentář, vole. Já bych diskvalifikoval operata, ale... Já to já no, do mě ještě uchnul a střelil. No mě hodil na šutr, vole, že jo? Si přehrajte video, hoši, jako tohle to půjde před disciplinárku. Není sranda, vole, jako. Ne, vy jste tam fakt, někdo tam vystřelil a on do něj najel, no. Jsem to taky viděl. Tak se podíváme. Protesty budou po závodě. User disconnected from your channel. Operato má obrovský náskok. Operato nejede. Dodo se dotahuje na Bučiho. Žák přijíždí na střelnici. Žák začíná střílet. Já jsem teprve na vodě, vole. První trefil. Druhou trefil. Třetí taky. Jo, to mi řekni, jak to, že to trefí všechno. Čtvrtou netrefil, pátou trefil, jednu netrefil. Zatím tři mimo zhruba. Žák má jedno trestní kolo. Kdo mi tam projel? Kluci míjí a nervy stoupají. Tak děkuju, kdo mi tam teďka projel, to dvakrát mimo. Jo, já jsem trafil všetko. Ale miluju ty, no. Michelin trestní kolo nejede a ujímá se vedení. A Žák ho dotahuje. Operáto nehraje.
první nám jede Michelin, za ním jede Žák a druhý, třetí jede Alexo. Má to vůbec cenu ještě jezdit? A to potom je. Kolik prvních postupuje? To je finále. Takže Michelin tam za chvíli bude. Žák za ním a Alexo třetí. Cílová rovinka. Tam ještě měla být pravidla, že na stranici se má jezdit zezadu, a ne tak předu předělám. Tam každý má, jo. Michelin vyhrává. Michelin první, Žák druhý. A Alexo dojíždí třetí. Čtvrtý je Duša, pátý je Dodo. Sadora. Arvin je šestý, Sojka sedmý. Ne, já byl šestý, vole. No, já si ještě počkám na výsledky. Radši. A nejsem Sojka, ale trojka. Aha. Sojko. Ej, Pipovče, tam máš jít do přestupilou čáru. Do kepu. My jsme byli s tím, s Arvinem na tu, na fotokameru v cíli. A trojka, my jsme byli na tu, na fotokameru. Bylo těsně vedle sebe. Tak první dojel do kepu ten. Arvin. Ty jsi ho sice předjel, ale nenajel si do kepu. Já, protože jsme byli stejně. Ty ještě dojíždí.